Ahoj lidi, já vás zdravím u mýho vlogu. Máme den před odletem do Vietnamu. Já momentálně jedu ještě na schůzku s Luckou. A pak už se budu balit. Stále mi to nedochází. Už máme večer a my jdeme co? My jdeme balit se do zítřejšího Vietnamu. Letí nám to ve 2020 a musíme se zbalit dřív. Protože si myslím, že bychom to určitě zítra nestihli. Jak se známe. A teď nám to odlítá v 8 večer. Ale už se tak těším, že neuvidíte na hmístej sníh. Já se netěším na ten let. Bude to krásných 10,5 hodiny. 12 dokonce, 12 hodin. 10,5. Tak, my už jsme na letišti, jsme odbavení. Kam letíme, jo? Já totiž na stoličku dělat tajemství. A letíme do Vietnamu na ostrov Pakok. Jsme stále na letišti, letí nám to za 2 hodinky. Tak čekáme na náš let. 10,5 hodiny budu v letadle. Kdyby vás zajímala naše cestovní obuv, tak vypadá asi takhle nějak. Pantofličky, pohodlí nade vše. Tak, my čekáme na letadlo, máme ještě 2,5 hodiny času. Jak se těšíš do Vietnamu? Ještě to pořád nevnímám, ale těším se. Já se netěším na ten let. Musím pořídit ty lety. Polštářky. Jeden stojí kolik? 500 korun. Protože já ho mám. Takže se vyplatí ho kupovat v Primarku. Primarku 199. Takže tak, vidíme se v letadle. My jsme zjistili super důležitou věc. Tady vám to napíšu, co jsme zjistili. Bude to zajímavé. Vítejte v našem světě. My jsme si totiž mysleli, že nepoletí tolik Čechů a když tak v naší věkové kategorii. Tady už se psychicky připravuju na skoro 12hodinový let. Musím říct, že já to prostě nedávám. Pepo, co je to za knížku, prosím tě? Secret, tajemství k lásce, zdraví a penězům a já prostě chci znát to tajemství. Takže 10 hodin letu a já zatím zjistím to tajemství. Okay, good luck. Snažil jsem se usnout, abych celý let prospal, ale za mnou seděli důchodci, kteří si pořád na něco stěžovali a měli ze vším problém. A my už jsme ve Vietnamu. Marcel čeká na zavazadlo, ještě mu nedorazilo. Vylezli jsme z letadla a dostali jsme takovou facku. Bylo tam nějakých 35 stupňů tepla a my na sobě teplákov. No a takhle samozřejmě vypadáme po 12hodinovém letu. Tak a tady budeme bydlet.
už jsme tady, máme obálku, kde máme vilu, booking number, klíče, mapu, tak, zavazadla a jedeme takovým golfovým vozidlem do té vily. Jsme úplně zničený, totálně je tady teplo, takový vedro a ty jsi měl můj kabát, jo, má můj kabát. My máme vilu s bazénem. Tak, my už jsme na místě, už jsme na rezortu, jmenuje se to Windpier Melia. Je to nádherný rezort, máme krásnou vilu, měli jsme se rychle osprchovat, vykoupat, připravit a budeme se ještě projít, podíváme se, co tady je a není. Dneska na to nebudeme nějak spěchat, protože jsme unavení. Téměř 11 hodin jsme letěli a jako žádná sranda to nebyla. Jsme nevyspalí, já teda totálně. A těším se do postele potom. Jsem zvědavý, co se mnou udělá jetlag, ale snad teda nic, doufám, že to nějak nepocítím. Takže tak. A my jsme si dali už mojito a jdeme se trošku odreagovat po dlouhým letu. Dáme mojítko, chill, pokec, pohoda. Krásné dobré ráno, den první, oficiálně den první na na Pakoku na ostrově Perel se taky přezdívá a máme 4 hodiny ráno, aby jsme vyspali. Spali jsme si od 9 a v 6 začíná snídaně. Já si jdu dát masku. Ne, nedám. Jdeme do fitka. Takže tak. Čau Vietnam, my máme 5:30 ráno, je tu ještě tma, všichni ještě spí a my jdeme pomalu na snídani, která je od 6, měli jsme jetlag a moc jsme toho, já jsem se naspal asi 7 hodin. Naspali jsme 7 hodin, ale vstali jsme ve 3 ráno. Úplně vyspaný, plný energie a elánu. Ale oblaha, podívej. Už svítá pomalu. Takže dneska vás provedu naším prvním dnem, ukážu vám nějaký záběry, co budeme dělat, nebudeme. Po snídani půjdeme do fitka a na masáž, potom půjdeme k moři, pak je oběd a klasika.
jsme v nákupním centru supermarketu King Kong a cigarety tady stojí 15 korun, dámy a pánové, krabička. Viděl jsem takhle cenu cigaret, 15 korun, 15 000 dongů. Bomba. Jo, a včera jsem se stihl spálit. Opaloval jsem se, až jsem se dopálil, takže budeme muset kupovat ještě, já teda potřebuji větší SPF-ko. Minimálně 50. Protože to slunce je tady docela ostrý. A jo, líbí se mi to. Lidi, je prostě nádhera. Je to teda asi hodinu od našeho rezortu, ale je to tu strašně krásný. Vážně nádhera. A takhle to tady vypadá krásně, jak vidíte. Ty domy, palmy, jak prostě někde třeba v Řecku a tak. Ale co mě zaujalo je tohle, já vám to přiblížím. To vypadá jak Hvězdný brány. Nebo jak se to jmenovalo ten seriál. Chápete mě? Jakože Hvězdná brána, víš jak. A je to tu krásný. Hodně se teda skrývají před sluníčkem lidi. Já ne. A krásný počasí. Stojí to za to. Spálil, mám rudý obličej, záda, takhle přes ten nos mám rudý, když to možná na kameře nejde vidět. Ale voda je nádherná, na pláži tady nikdo není a přemýšleli jsme, že zítra sem pojedeme a užijeme si to tady spíš. Ráno je tu den třetí, asi čtvrtý už. A dneska máme v plánu jet na safari, potom na nákupy, a jelikož tady je strašný teplo, tak jsme si pořídili i kšiltovky kvůli slunci, aby jsme nedostali úpal nebo úžeh. A uvidíte všechno. Jsme v obchodě s hedvábím a navlíkli na mě tady tu šálu. Co myslíte? Tak my jsme ve městě dneska a extrémní teplo, co víc říct. Vaříme se, ale zase lepší se pařit, než mrznout jako u nás v Čechách. Marcel už si nakoupil oblečení nějaký a jdeme po dalších kouscích. Já jsem skoupil jenom pantofličky a sorry za ten prst a jdeme dál. Musíme se přejít silnici, ale přes silnici je smrt. Takže jdeme, teď pojď. No já už jdu. Tak, jídlo nám musí natrhat toho kraba, protože jako do něho se dostat je prostě nemožný.
prostě sranda. Nó rồi á, con này rất ngon nếu các bạn biết mở thịt nó ra ăn. Món này cũng bán. Các bạn nha, một đực 3 cái cái gia đình của 130 giờ đó. Anywhere for chimpanzee, 1 male and 3 female. Yeah, so that means 1 husband and 3 wives. And they have maximum weight about 1 ton. Bạn này đến từ Ấn Độ, trọng lượng tối đa khoảng 1 tấn ha. Oh yes, it's amazing. Nó không nhảy ra cái hơn. Dạ, mình thấy công viên màu trắng rồi. Là dây trung điện đó. Xin chào. Vietnamese sound, right? Huh? Vietnamese sound. Oh, thank you. Hello. Xin chào. And the right side, the female is an ear, female yellowish. Để làm bạn được chưa? Tak, jsme na safari, nebo v zoologický jejich, piju vietnamský pivo, bivina a za mě jedno velké zklamání, pražská zoologická o 1000% lepší, bych řekl, za mě. Co? Myslím si, že jo, je tady hodně antilop a zeber. Tam má zebra. Jo. It's not for me. A je teplo. A je to tu krásný. Je tady taková krásná energie. Takový klidný místo. Působí to tady na mě hodně dobře. Jak můžete vidět, tak tady je taková obrovská socha. Takhle. A domy jsou pozlacený zlatem. Takhle to vypadá. Doopravdy krásné místo.
Zkoušíme vietnamský McDonald. Jak vidíte ty kuřata, takhle burgery, koly. A tohle jsou ryby, něco jak ty rybí prsty. Hranolky i burgery je dobrý. Je v tom i vajíčko, je to dobrý. Jsem zvědavý na to kuřata. Když se prochází. Tak, my jsme rychle utekli od tržnice s masem, protože to mají volně tak položený a tady je 35 stupňů. A fakt to nevoní. Já jsem zahodil kafe, protože jsem se pozvracel v takovém rohu. A my jdeme dál, je to tu jinak jako hezky, až teda na to maso. Tady je jejich další chrám, takhle, vypadá to hezky, je to barevný. Jakou barvu si jdeš dávat? Šedivou. Šedivou? A jak já chodím po Vietnamu, takhle, nechte se překvapit, co to bude, udělal jsem velkou změnu, nikdy jsem jako nechtěl, ale jsem ve Vietnamu, tak proč by ne, uvidíme, jaký to bude. Abych vám pravdu řekl, docela jsem se lekl. Je ze mě kuře. Tak a tohle už je třetí proces, kdy už by to mělo být hezky stříbrný až do šediva, tak uvidíme, jestli to tak bude. Proces číslo 3. Se zvědavej na výsledek. Tak to vypadá. Tamhle vzadu paní čistí uši pánovi. Dost zajímavý. Tak, vlastně už se mi mejou a neskutečně mě hoří hlava, protože mám spálenou i kůži. Ale co se dá dělat, no? Pro krásu se musí trpět. Tak já už jsem z města doma.
A neskutečně jsem vděčný za tu klimatizaci, ale chtěl jsem vám ukázat ty vlasy, abyste viděli, jak to vypadá. Ono je docela tady, vypadá to líp, jo, vypadá to, je to celý stříbrný a šedivý, stařešinový, ale sem ten bordel nevnímejte za mnou, ale vypadá to moc dobře. Líbí se mi to, moc se mi to líbí, strávil jsem tam 3 hodiny, ale stálo to za to. Pokušku mám dopálenou, ale nevadí. Xin chào, kam khỏe không, dip, dot. Už se učím i vietnamsky. Jo, a dneska se mě jedna paní spletla s Filipíncem. Dneska je naše poslední den ve Vietnamu a Marcel slaví narozeniny a jdeme to oslavit. Náš poslední večer ve Vietnamu na ostrově Phu Quoc. Jak bys to shrnul? Doporučil bys lidem Vietnam? Určitě ano, určitě ano. Já taky. A za mě teda 9 až 10 z 10. Lidi jsou tady milí, vstřícní a líbí se mi tady. Na pár výjimek. Jestli pojedete do Vietnamu, tak já už tady piju pivo. Mají tady Heineken, mají tady bivina a ta bivina je výborná a poprvé mám tady to jejich Saigon a taky je dobrý. Je teda trošku takový průhlednější oproti našemu, ale je super. Takže za mě palec nahoru. To jsou kalamáry, rybička, dračí, krevety, rejže. A já mám tady rybu jenom. Ochutnal jsem krevetu, ale ta mě neoslovila ani tohle. Tak, a tady to pivo je taky výborný. Jmenuje se Larue. Takhle vypadá. Krásný. Marcelovi od rezortu přišel takovýhle dárek narozeninám. Tak, poslední den na Phu Quocu ve Vietnamu. Moje pocity, těžko se mi tady s tím loučí. Uteklo to strašně hodně a doporučil bych všem, aby si sem zaletěli, pokud je to možný, pokud vím, tak teď ty ceny jsou levný sem na Phu Quoc. Je to tu krásný. Vážně, to stojí za to, jo. Servis výborný, lidi skvělí. Pokud chcete party a bavit se, tak to tady nenajdete. Je to odpočinková dovolená, taková relaxační, taková poznávací a je to tu zajímavý. To jsem vám hlavně chtěl říct a jsem vděčný za to.
Letos bych si nepomyslel, že se někam dostanu, abych pravdu řekl, protože práce bylo hodně, všeho dost, pár věcí se zvrtlo, pár věcí se povedlo a povedlo se i se ohřát do tepla. Je tady nějakých 35 stupňů ve stínu, samozřejmě víc bude na slunci. Byly tady bouřky v noci, pršelo, jak vidíte, je tady i mokro ještě z noci. Bude mi to tady chybět moc. Ukážu dům takhle zvenčí, vypadá takhle, je to krásný, opravdu luxusní, taková vilka. My máme ložnici tady, dole jsme měli, tady je obývák, kuchyně, to všechno uvidíte ve vlogu, to jste viděli předtím. A příroda, počasí, prostě wow. Jo, a jsem blond. Tak, já už jsem v letadle, polil jsem se kávou a teď nás čeká 12 hodin letu do Prahy. Budeme tam přibližně o 9:30 večer, takže tímto chci ukončit můj vlog. Mějte se hezky a ahoj.